aby to nebralo hluk tady víš. Já jsem přemýšlela, čím ti udělám radost, protože máš narozeniny, ty jsou opravdu krásný a teď by se měli poslat slavu a ten... Dobrý, já jsem... Dobrý, vy jste mi tam dělal hudbu. Na tuhle tu stranu, jo, jo. Mě to nevadí. Větší, potřebujeme větší. Nejdřív kafe. Myslím, že jsme to vychytali. Ale to je výstavní. Však já to budu vystavovat. Je. Pojď blíž. Pojďte. Tak. Nikdy jsem nedostal žádné ocenění. Byli jsme několikrát nominovaní. Nominovaní na ceny Anděla. V kategorii webové stránky, na rozdíl od Facebooku, který je takový prasečák, kde máte předem stanovené chlívečky, můžete upravovat, můžete je designovat, můžete je udělat atypické, někdy i nepraktické. A přesně to bylo ideální pro umělce. My jsme byli nominovaní celkem třikrát na tyto ceny. Poprvé s Anou K., podruhé s Lenkou Dusilovou, a po třetí, když už to končilo a nastupovali sociální sítě, tak slucí bílo. Jako synek z Brna jsem ani jednu nevyhrál. Být opakovaně nominován a přesto prohrávat je velice dobrá zkušenost. Vážím si jak té zkušenosti, tak těch nominací, ale zpět do přítomnosti. Dobře vedený sociální profil je velice individuální záležitost. Přestože já osobně se snažím své klienty tlačit do spisovné češtiny, rozhodně to není recept na úspěch. To je spíš kvantita. Také v reálu o sobě umělci musí neustále dávat vědět, jinak na ně lidi zapomenou. Je to velice rychlé. A tím se dostávám k tomu, že moje práce je, aby se o nich vědělo. Pomáhat jim, aby se o nich vědělo. A právě Lucka Bílá toho nejvíc využívá. Když vyhraje Slavíka, je to odměna pro všechny. Ale nikdy neříkám, my jsme to vyhráli. Nikdy. Protože Lucka je ta, která je maximálně sympatická. Vydá spoustu času a peněz a hlavně má hlas jako zvon. To znamená, že ocenění v kategorii zpěvačka patří Lucii Bílé. Já jsem Lukáčku v tom ješáčím, ti udělám radost, protože máš nádherný narozeniny a já jsem ti chtěla dát dar, který je opravdu velmi výjimečný. Teď chci strašně moc poděkovat za těch 20 let, co jsi se mnou. Teď chci strašně poděkovat za všechno, co pro mě děláš a hlavně vím, že moje úspěchy jsou taky díky tobě tak veliký, jak jsou. A tak si myslím, že si zasloužíš něco, co dávám jenom opravdu výjimečně a výjimečným lidem. A právě ta se rozhodla, že Mike Kulatina předá kousek sebe. Ne dárek, jen tak, kousek sebe. A tenhle tady je jenom tvůj osobní. Co bych ti dala jenom ze svých malinkatých slavičků. A přeju ti všechno nejlepší k narozeninám. Budu tě ráda. Určitě, to není možný ani. Chápeš 20 let a nezešedím, jo? Uči nebo, já ti zešedu dalšího. Jo, dobře, díky. Zařídím to. Jedině s vědomím, že je to kousek Lucky, přijímám tento dárek. A ti dělá radost. Děkuju pěkně. Všechno nejlepší, opravdu. Mám tě ráda. Bylo to velký překvapení. Luci, děkuji, vážím si toho, co se nám daří. A těším se na dalších 40 let spolupráce.